can fly.
proběhne sem. Na náměstí Přemysla Otakara, druhého v Českých Budějovicích. V tuto chvíli jsme zdraví s diváky, kteří lemují trať. Ještě není vidět, ale za chvilku se zatáčky vykoukne. Dáme už je natažená ruka. Šindelářová. A hned vyrazíme třetího muže. Na třetím místě se umístil Petr Pechek. Finishing in third place, Petr Pechek. Na místě druhém, finishing second, Ivana Sekirová. Ivana Sekirová na místě druhém. A na místě druhém mezi muži, finishing second, Jiří Homoláč. Vítězkou se stala finishing in first place Petra Pastorová. A mezi muži finishing in first place Vít Pavlišta.